právě si říkal, víš. To zpátky. Já tady, Čus. ano, typni si, kolik mám staků melounů. Řeknu ti, že má hodně ho má. Cože, já jsem spectatora, co se děje? Počkajte, já za chvilku prídem, já idem len na záchod. Hej, kde Já jste, jsem na hoši? Však jsi tam byl už. Ty Jožín. Však kam on potřebuje cyklet tam každou minutu. Kam, Jo, proč si nedá? no. Kde jste? Tady. Čau, Bageta. Čau, já tady mám tu farmu. Viděl jsi to? No ještě ne. Jau, ty Jožín. Status? No. Si bych mohl ti jenom říct, že si zeptat potom, No. když potom na ten Boomine potom. Nevím, Nevím. ty chceš, ne? Jako bude to Počkej, pro... Pablo, co potřebuješ? Že ďakujem, že si mi napísal, že si zobral 27 kostí. Jo, nechal jsem dělat 10 ironů, já jsem je potřeboval tady na stromy. Hej, to je normálne. Klasíka. Hej, Pavlovec, pojď se podívat na druhou stranu spavnu. My tady máme už rozjeté něco statusem. Jo, je to pořádně, jsme tam rozjeli, jak jsi tu nebyl. to je- Počkaj. Řekni, já tě teleportnu. Nie. Opovaž sa, si mŕtvý. Sorry. Musíme ísť normálne dopravou. Dopravu, já ti říkám, že tam kreativ postavím tam vole železnici, protože na to nem. Kolik to je bloku 500, říkal? Ten? Tak počkat, tady to je kolik? Jsem speed 5. Kolik to je? Kde to je tady? Tady to je. Když tam bude moc hrát 10. každý, takže tam můžou tupeři, to, Adam tam může přijít. Ja by som tam dal, že takých streamerov, že napríklad zo Twitchu, alebo proste youtuberi. Takže tam dám Kasejuse, Nazdar, Tatusman. Čau. Ty vole, ty jakou rýchlosťou ideš? Speed 5, zkouším. Kolik to je bloku? Kasejus, Oj. Hej, pluvali. A můžeš tam připojit 356. jako Ještě- bývalý youtuber, mohl bych se připojit na YouTube potom ten server nebo co? no na ten server můžeš, ale to, Ale ale jsem bývalý jako youtuber, já už nenatáčím, jo, ale jsem Pavlovec? bývalý už. No, jo, čo a je? víte, 346 bloků, vážně? povoleno ode mě pát na název do, jako na miniaturu Bullminer. Jo? Jo, ale Pavlovec, Toto je za koho bejska, ty vole? to je naše Kdo bejska. nebude na Bullminer, tak Statusa? nesmí. Jakmile ho někdo Dorytí. ho zjistíte, Kamo, daj preč tú spítku, Tatus! A okamžite. Pavlovec, pojď se podívat tady dozadu. Nic nešaj. Pojď se podívat tady dozadu, co jsem tady udělal. Jak jste všichni byli pryč. Brambory, pšenice, semínka, brambory. Ale pozri, Ty vole! kam to je. OK, Môžem to Tak tohle sklíznúť? pík jako na... Hej, možná. Pavlovec, Co pak to je to Jaša, pojď se mnou. Počkaj, Co? ja vám tu vyklidím farmu. Jak to, ježiši, jak to tam kosí. Týpek kosí. To je uspokojivý. Hej, to je uspokojivý jak prase, ale tady tohle. A to dej do česky rozpíděný. Tady pšenice, tam budou mrkve, tady budou brambory. Hej, že ti to uspokojuje, Pavlovec. Áno, toto je taký fajný zvuk. Já jdem s tebou, pojď. Kamo, ja keď vyberem tú lopatu, tak ja zničím popolku normálne tej, toto tu. Tak to pojď vysázet teď. Dobre, jedeme. Juhu. Jedeme bomby. Hej, Pavlovec, ty jsi jako se fajtil se Skibidi letem, nebo proč jsi byl tak dlouho na záchodě? Jak tak? Ja som sa musel učiť. Jo, tak taková výmluva, jo? Že jsi šel na záchod kamo ze Skibidi Dobrý tí. Kámo. Ale skysni! Skysni, ty bachrát.
Adam, No. Jo. že až vyjde ten Bullminer, tak můžeš jako používat název, jako třeba dílu, jestli budeš točit to Bullminer vůbec. Já už nemám nic, hoši. A jdu teda do Česky tu pšenici. Adam, OK. jestli budeš vůbec točit. Neviem, že či budem ako točiť, ale... Ja si možno odstránim YouTube kanál, ale tak mi je mi to uprdele. Tak tam Tatus, No, koukej, tady jsou brambory. počkej. A Jo, proč? všim jsem si. já myslím, že bude točit podle mě. Možno Jest. budem, no možno budem natáčať na tvojom serveri. Ježiši! Ty pi... Ej. Aj, co je? Do pi... Prepačte, že som trocha zničil vašu farmu. Bageta, říkal jsem, když někdo zdechne, prosím. Ale však mi zdechla farma půlka. Dobře, to se počítá. Jau. Hej, pojď mi ukázat tu tvoji, kámo, farmu nadspanou. Kam ty to máš ještě více nadspaný než já. Tak nějak. Hej, pojď sem. Pojď se podívat, co tady udělal Tatus. Jo, Dobrý, pojď. jo, přestilka. Jdeš? Yes. Ale toto si dúfam nepostavu s kreatívou. Ne, super. Tady mám farmu, nesklízet. Prečo? To je moja farma. Ale já můžu, protože my jsme No jo, ale majitel. jako já už tě tako nechci sklidit. Pojď se, to slepky. To som dal, že ako spawn... Ne, on je tam Nematě. To jsem tady prostě to jsme prostě někde našli slepice, já jsem tam doletěl v kreativu jenom. Protože, upřímně, dokud jsem si tady nedával speed, tak než jsem ušel 10 bloků, tak to byla tak půl hodina. Já jsem chodil tak nějak takhle. No, pomalej spíš. Hej, Ale Tatus, vieš čo, nemá to. tak si toto tu, tak si konia nájdi, nie? A ten Jak tam to byl jsou ale minulý sedlo, ty Einsteine. Ale krásný spawn som tu urobil ešte takto. Do kruha. No, jakoby, já jsem ho měl pěkný, ale ty jsi mi ho zbořil, jakoby. Ale vypadá lepšie. Než ten... Jako hej, ale nemůžeš říct, že jsem jako, jo, jinak tady jsem to celé skácel, tady tohle. A je to přesunutý tam ona. Ináč, dobre, chápem. Snažil si sa, ale tak no. No tak Ale jsem to ty měl na křivo Iron Block, no a to je prostě... já se dopadě do... Nemá někdo sedlo? Jo, to nevadí, že to nebude vybuchovat, tam to je vybuchovací zóna. Vybuchovací Jau? zóna. Ty vole, ten má tam normálně tento tu knockback, nie? Na tomto tu. Kámo, Já jsem našel skeleton na s pětkou. mě dropol Tatus, ty tohle je, pojď. Kámo, má tam GG, být mě tam- dropol trident. Oh, Hej, pojďme si, Jak Adam? když nám bude skákat, teď tě svackuju, kámo. Kámo, toto je, že Já jsem vedle sebe. 5% šanca, že dostanem trident. A dostal jsi? Áno, ja ho mám. Co to je, protože to, že mobové. No ty vole, ale... Protože to nejsou torky. Hej, pavouky, pojď zabít. Pavlovec, neboj se, já jsem si nic negivoval. Ne, on si fakt nic negivoval, my jsme to nastavili a skoro to tady chcípali s tím. Hej, Já nemáš jsem si skantal? pere. s tím položením těch bloků furt. Tatus, môžem ti dať čo napísať do IMs? No. Au, Ati. půl srdíčka. Ale kdyby někdo točil jako z Bullminer, já budu točit taky, protože to bude sranda akorát. Už som ti to Hej, jdu napísal. udělat ten odpad. Tatus, už som ti to napísal. Jasně. Ale Hej, nevybral už jedu. to nahlas, hej, lebo toto bude to v prdele. Dobře. A my-
Hej, a my to můžeme Je, říct. Adam zabije. Nie, tebe to nemôžeme povedať, bohužiaľ. Kebyže si aspoň helper, tak dobre, chápem. Kamo, ja mám teraz chuť si normálne zobrať tento tu. Mace, ale nemám ho a ja by som tak rád skočil po tom tatusovi. Zo stromu. Hej, ty si nemůžeš, protože my se tady zabíjeli a my jsme nic nedostali z nich. A ty tady přijdeš prostě a nové něco dostaneš z toho. Odpojil jsem se, já právě, odpojilo mě to, nebo já nevím, odpojilo mě to, nebo ne? Někdy to odpojilo a Eurogamer to odpojil po 5 Odpojilo minutách. mě to teda? Jo, Jo, dobré. On si ide asi, on ide asi dačo vyriešiť také politické problémy. Já ještě mám já jsem rybák Minecraftový hoši. práci Lovím na- ryby. Kolik dní? Mám na sobě armor zlatý, Daj si dole armor. Mhm. Počkej. Já mám jako práci docela dlouho. Tím minem, takže kdyby si chtěl pomoct, tak můžeš. Ja mám plán, že ja by som na Pablo Survivor a takisto aj na Blue Mineru, tak ja by som postavil shop s koňami. Ale tam budou zeby. No tak zebry napríklad, to je jedno, už to je uprdele. To si zabil. To je jedno, že či tam bude zebra, či krava, či tuleň, Hoši, no. já jsem to odpojil, já jsem se koukám jako na recepty, jak se dá kraftit sedlo, jestli se vůbec za sedlo vykraftit. Sedlo, bohužiaľ sa nedá vykraftiť, jak sa nemá. Ne, to mě to jebne. Jak jsi to odpojil? Protože jsi nemohl kouknout normálně. No já nevím, proč jsem to ani odpojil. Ale já se teďka zpátky a něco dodělám. Ok. Já jdu už prodávat ryby. Ok. A budou ta diamanty. Výjimečně. Ja sa na chvíľku To odpojím. mohl čekat, že se bojíš. A to proč neodpojujete? What the fuck? Ale veď len na chvíľku. Tak to jsem GG, Vogo. GG. Ale ne, kamo, oni se všichni prostě odpojí a zase jsem tu sám. To není normální už. Já jdu založit farmu na... Co jí? Hej, co jí ty kravy? Seno? Seno! Áno, to weed, alebo čo to je za sračku. Weed. Hej. To Já já- tady dám klid a potřebuji kouky. profesionální... Povedz mě jebne šlak, vole. Prečo? Já nemůžu najít poslední sedlo a i v kreativu. No tak napíš SADDL. Nie, vole. Dík. Tak jak se kouknu, v čem to je? Tools Ultimate, WTF. Teď to tu nemám. Aha, mám. Ty vole, já to mám v ruce, ty vole, fuj. Kam Já to měl v Kamo, ruce. Kamo, ty si jak kebyže ťa vidím prvý, normálne, že jak kebyže si objavil normálne, že prvýkrát ty vole Minecraft, ty vole teraz, normálne, že tak vravíš, ty vole. Ne, asi. Jestli rovnou půjdu najít někoho koně, protože mě jinak jebne. Hej, já se vůbec dělím, že Bageta nic nepodezřívá, já jsem tady to otvíral dveře, pak jsem prostě jen šťouchnul. Vy jste to? My tu nesme, my sme na inom serveri. Já jsem musel. To je taký adminov server. Len pre adminov. Já mám takový nutkání prostě vzít luk. Ty vole, jak si odstrelil? Já ho odstřelím, vole. To nebude nenávist. Ne. Jsi to vraj seriózne. Piči, type. já tam mám...
Já nevím proč, Já jsem ale- ale ty jsi si Já asi jsem možno- lomeno unvanish. Tatusi, ty si děláš prd. Počkej, já si... Kámo, týpek to zjistil. A teraz, a seš mrtvej. Co? Já za ní. Fackujem. To je, já jsem tě netrolil. Ne, vůbec, a to je co to v chatu? Tak Já jsem to viděl, že... Já jsem za Ale- Invis a zkoušel Musíš střílet na to se zvířata, protože vím, co trolit střelit pořádně. skeleton. Tak A- si ale- vezmi Braina a troll. Nie, ale veď on urobil toto, veď on to robil